analfabet je člověk, který v rodném jazyce neumí číst ani psát a s počítáním to také nebývá valné. V průmyslově rozvinutých zemích s povinnou školní docházkou se tento typ analfabetismu prakticky nevyskytuje, praví statistiky pokud je někdo tímto analfabetem, skoro vždycky se jedná o důsledky těžkých onemocnění, například psychiatrických nebo neurologických, mentální retardace a nebo nejtěžších forem vývojových poruch učení, včetně nejtěžších forem dyslexie, která, jak vidíte, může vypadat například takto. Za to v rozvojových zemích je analfabetismus častý a prakticky vždycky je důsledkem bídy, a náboženských předsudků. Například Indie získala nezávislost v roce 1947. To tam bylo podle údajů 82 populace negramotné. V současné době má Indie jaderné zbraně, jejich nosiče, chystá se do kosmu, ale negramotných má dále něco přes 30 populace. Statistiky říkají, že v roce 2000 bylo v arabských zemích negramotných 25 mužů a 50 žen. Ještě horší je situace v Africe, zvláště v té subsaharské, v řadě států, tam negramotnost převyšuje 80 Po nástupu počítačové revoluce se ve světě objevil nový typ negramotnosti. Mluví se o negramotnosti funkční. Tito lidé v rodném jazyce číst a psát dokáží. I počítat jim trošku jde. Ale jakmile píší, dělají hrubé gramatické a stylistické chyby. Neorientují se v jízdním řádu. Nejsou schopni se zorientovat ve vlastní výplatní pásce. Nejsou sto napsat žádost o přijetí do zaměstnání. Mají potíže s mobilním telefonem a s počítačem. Jak? se slovním procesorem, tak s vyhledávačem možná, že sem spadá ten velký podíl lidí, který se chová, jako by se počítačů bál. Funkční negramotnost je velký problém. V Evropě postihuje 10 až 20 populace, v Anglii, v Irsku a ve Spojených státech 20 až 24 populace. U nás je to něco přes 10 Funkčně negramotní lidé na tom nejsou dobře. Velmi často jsou bez práce. Jejich příjem je nízký. Žijí v daleko větším stresu než ostatní populace a proto často a hůř stůňou. Dobře je znám vztah funkční negramotnosti ke kriminálnímu chování. Americké statistiky říkají, že v roce 2000 mělo 60% jejich vězňů buď potíže se čtením nebo psaním a nebo byli úplně funkčně negramotní. Vyšetření mladistvé, delikventní populace dokázalo ještě horší stav. Tam mělo potíže v těchto směrech 85 mladistvých. Jak vypadají poměry v našich věznicích, nevím. Ale vsadím se, že alespoň v případě menšin nebudou příliš odlišné. Jaké jsou příčiny funkční negramotnosti, statistiky obvykle neuvádějí. Jistě bude mít svůj podíl nižší než průměrná inteligence. Ale v anglicky mluvících zemích se skoro jistě bude podílet špatně zvládaná dyslexie. Možná, že se ptáte, jakým způsobem patří tohle vyprávění, do seriálu o vědě. Moderní společnosti stojí a padají s moderními technologiemi. Lidé, kteří je nedokáží aspoň v nějaké základní míře zvládnout, z takových společností prostě vypadnou. Jediné, co se s problémem funkční negramotnosti dá dělat, jsou výchovné programy, cílené na tyto vrstvy populace a že mohou být úspěšné ukazuje norsko a švédsko tam je funkčně negramotných jen 8 až 9 populace